Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Svítek opět na Svobodném vysílači. Posloucháte druhý díl dvoudílného speciálu o podkožních čipech. V minulém prvním díle jsme si představili základní typy a druhy čipů a jeho využití. Prozradili jsme si, že na čip nás bude systém a různé korporace lákat díky výhodám, které, jak budou tvrdit, budeme mít pod svou vlastní kontrolou. Ovšem, než bude prolomená počáteční společenská bariéra odporu proti podkožním čipům, začnou se čipy zvýhodňovat a postupně do nich bude podle zákona nahraný okruh pro uchovávání více dat, více informací, včetně naší zdravotní karty, například občanky, klíčů, vstupu do budov, já nevím, do kanceláří, do bytu, odpinu, hesel, včetně možností placení tedy naší peněženky a tak dále a tak dále. V prvním díle jsem vám také představil takzvanou zlatou trojici. To znamená postup pro legitimizaci čipování na základě jednoduchého schématu v rámci propagace čipu v médiích. To znamená papír, mobil, čip. To si zapamatujeme, to je stěžejní a protkává to celý dvoudílný pořad papír, mobil, čip. To je velmi důležité. Ukázali jsme si také komerční využití čipů a uvedl jsem kapitoly, jak se bude podkožní čipování propagovat v médiích, výhody a benefity, společenská prestiž, vylepšení v úzovkách našeho zdraví, vylepšení paměti postupně a velmi zákeřná propaganda únosů našich dětí, které bychom měli očipovat, aby byli v bezpečí, abychom je potom v případě únosu mohli najít. Na konci minulého prvního dílu jsem začal kapitolou, jak je možné sledovat subjekt formou čipu, tedy nás. A my budeme pokračovat dál v dnešním druhém pořadu. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den!